Ahoj elektrobajkeři, rád bych vám ukázal dnes, jakou jsem dostal parádní hračku, který bohužel kolo není úplně moje, dostal jsem ho jenom půjčenek o testování, aby vám ho taky trochu ukázal. Jedná se o sjezdový speciál italské firmy Fantic. Pokud vám název Fantic nic neříká, může to být proto, že značka je známá spíše motocyklistům. Jedná se o zavedeného dlouholetého výrobce terénních motocyklů, hlavně teda terénních motocyklů. A firma se před několika lety rozhodla využít své zkušenosti z konstrukce motocyklů i v příbuzném oboru a vrhla se do boomu elektrokol. A myslím si, že udělali velice dobře, protože když se podívám na designovou stránku jejich výrobků, když se podívám na výběr komponent, ze kterých elektrokola se stavuje, když se podívám na kvalitu dílenského zpracování, tak jsem přesvědčený, že o firmě Fantic a jejich výrobcích v blízké budoucnosti ještě hodně uslyšíme. To kolo není ryzí sjezdový speciál, samozřejmě vychází z endurových modelů, ale využívá kvalitní komponenty z downhillu, především teda dvoukorunkovou přední vidlici RockShox Boxer se zdvihem 200 mm a stejně tak zadní pružinovou jednotku od RockShoxu se zdvihem také 200 mm. Už to slibuje hezké zážitky, takže já bych se takové napřed rád projel a jestli chcete, pojďte se na to podívat i se mnou. Výrobce firma Fantic totiž nedávno oslavila 50. výročí své existence a aby udělala svým zákazníkům i sobě radost, v rámci téhle významné události připravila limitovanou 50-kusovou sérii sjezdových elektrokol s označením DH200. A z ní pochází i můj testovaný kus. Jde o modelový rok 2019 a kolo jsem dostal k testu staré jen pár měsíců s minimálním nájezdem necelých 300 km. Jeho základem je hydroformingem vyrobený hliníkový rám a motor Brose S napájený akumulátorem se slušnou kapacitou 630 Wh. Tak, a chtěli byste vědět, jak se na kole jezdí? Samozřejmě báječně, protože to pérování to je neskutečný gaučík. 200 mm vpředu i vzadu, to je maximálně pohodlné a nemusíte jezdit, jenom si jezdit. Můžete jet kamkoliv, normální turistiku, jenom tak pro radost, trošku svížněji, úplně na pohodu. To kolo je maximálně pohodlné. Pérování je měkoučké, ale zároveň kolo působí velice tuhým dojmem, protože má pevný rám, pevnou přední vidlici a pevně uchycené řidítka na horních brýlích. Celé tohle tvoří dohromady tuhý komplet. A je to opravdu poznat, ta jízda je daleko jistější. Fantic navíc při konstrukci svých elektrokol vychází z trošku jiné filozofie, protože firma nikdy nedělala klasická kola, takže při návrhu elektrokol vychází z konstrukce motocyklu, kde má velké zkušenosti. A kdo jezdil v terénu na motocyklu, ví, že nic lepšího neexistuje. A Fantic proto použil některé prvky z motocyklu i na svá elektrokola. Je to zejména trošku odlišná geometrie rámu s více položenou přední vidlicí, což na první pohled v malé rychlosti působí trošku těžkopádně, ale jak se na to člověk zvykne, zjistí, že to je úžasné ve větší rychlosti, v horším terénu, na horším povrchu. Kolo je potom velice stabilní, neodskakuje, drží si stopu a jízda na něm je velmi, velmi krásně jistá. A druhá věc, která kopíruje terénní motocykly, je použití nestejně velkých kol. Přední kolo je větší než zadní, tak jak je to běžné na motocrossových a enduro motocyklech. A samozřejmě tam výrobci už to používají roky a roky a vědí dobře, co dělají. Fantic to použil i na svém kole a myslím si, že je to velice dobré řešení, protože přední kolo lépe přejíždí přes nějaké překážky a zadní menší kolo zase má lepší trakci.
První, čeho si všimnete, když se na kole rozjedete, je krátká délka klík. Klíky mají jen 150 mm, tedy o dost méně než je běžné, a je to poznat opravdu hodně. Šlapání s nimi je sice méně účinné, na druhé straně se ovšem snadno šlape ve stoje. Co mě ale hodně příjemně překvapilo, bylo prakticky nulové zachytávání pedálí o terénní nerovnosti. Pedály jsou opravdu vysoko a díky tomu se dá neskutečně stoupat i všikmo v příkrých svazích. A samozřejmě nemůžete přehlédnout ani luxusní odpružení, které filtruje snad jakékoliv nerovnosti. Například schody pérování výhledí skoro jako by neexistovaly. Třeba tyhle jsou pod kolama určitě více slyšet než cítit. Já měl jsem před jízdou docela strach, že kvůli krátkým klíkám i výše položeným těžišti může mít kolo problémy v prudkých stoupáních. Nakonec to ale nebylo vůbec zlé. Kolo je sice vysoké, poloha těžiště je však v kopci kompenzována mírně prodlouženou zadní stavbou, která přece jen trochu omezuje nadlehčování předního kola. Ovšem menší účinnost šlapání je opravdu znát. Naštěstí v takových případech hodně pomůže silný motor Brose S, který si z 90 Nm točivého momentu a vhodnými převody poradí i s hodně strmými výjezdy. Tak a jsme nahoře. Podívejme se tedy na kolo podrobněji a začněme třeba motorem. TH200 model 2019 nemá ještě nejnovější verzi motoru Brose S-MAC, ale využívá provedení S. Není to celkem žádný handicap, provedení S-MAC je sice trochu lehčí, svými parametry jsou však oba motory prakticky shodné a rozdíl je spíše v naladění stupňů podpory, kdy maximum u testovaného kola činí pěkných 380%. A motor zatahuje opravdu přesvědčivě a díky převodu vestaveným ozubeným řemenem je snad nejtišší ze všech dnes dostupných pohonů. Zároveň nepůsobí agresivně, nástup síly je plynulý a to je samozřejmě super v obtížných úsecích i při rozjezdech do prudkého kopce. Výkon je u Brose S plynulý v širokém rozsahu kadence, dokonce ani při rychlejším šlapání nad 100 otáček za minutu nepřichází nějaký znatelný pokles. Při rozjezdu motor nezabírá i hned na místě po zatlačení na pedál a je tedy potřeba s bicyklem pár centimetrů pohnout dopředu a pak již pohon nastupuje plynule a intenzivně. Podobně to funguje i u ostatních pohonů, snad s výjimkou Yamahy. Hliníkový rám s proměnným průřezem je vyroben hydroformingem. U rámu oceňuji především geometrii, a to hlavně plochý úhel sklonu přední vidlice v návaznosti na nestejné průměry kol. Má to vliv na charakter chování kola, který se dost liší od ostatních horských elektrokol a podobá se spíše terénnímu motocyklu. Mně osobně taková geometrie velmi vyhovuje a považuji za jednu z hlavních předností endurových modelů Fantic. Natažená geometrie sice mírně zhoršuje manévrování v nejnižších rychlostech a při prvním sednutí může Fantic pro neznalého dokonce působit trochu těžkopádně. Na to se dá ale velmi rychle zvyknout a odměnou je pak suverénní stabilita i při hodně vysokých rychlostech. Tuhost rámu je velice dobrá, za jízdy se kolo nevlní a naopak ve spojení s dvoukorunkovou přední vidlicí působí velice pevně. Vliv má i tuhé upevnění řídítek na horních brýlích, oproti klasickému jednokorunkovému provedení je opravdu pevné jak skála. Převodník s řetězem nevyčnívají dole pod obliz rámu a jsou tak chráněny proti poškození při přejíždění překážek. Sedlo je velice spartánské a tvrdé, jedná se spíše o plastovou kostru určenou opravdu jen pro sjezdy. Na běžnější použití kola bych určitě uvažoval o měkčí alternativě. Na rozdíl od čistokrevných downhillových kol je tady sedlo vybaveno kvalitní teleskopickou sedlovkou. Po stisku páčky na řídítkách se dá snadno změnit výška sedla podle aktuální potřeby. Nevýhodou u testovaného kola je poměrně krátký zdvih jen 100 mm. I tak jde o neocenitelnou pomoc při střídání charakteru jízdy. Fantic DH200 používá 12 rychlostní sadu SRAM GX Eagle, konkrétně s jedním 34-zubovým převodníkem vpředu a 12 rychlostní kazetou s rozsahem 1150. Volba s převodováním mi vyhovuje, kolo je dostatečně rychlé a zároveň má solidní stoupavost v těžkém terénu, samozřejmě až na ty krátké kliky.
čtyřpístkové brzdy Formula Cura ve zlatém provedení s oběma kotouči o průměru 200 mm jsou slušně účinné a nezaznamenal jsem jejich vadnutí při zátěži. K razantnímu účinku stačí silnější stisk pouze jedním prstem a díky tomu je možné řídítka držet ostatními prsty velmi pevně. Stisk prstem musí být ale opravdu dost silný, což mě celkem překvapilo. U sjezdového speciálu bych očekával účinnost brzd ještě krapet větší, takhle bych je zařadil spíše k průměru. Stranově souměrné páčky jde na řídítka vzájemně prohodit bez odpojování hadic. Tohle ocení zejména ti, co jsou z motocyklu zvyklí na přední brzdu vpravo. Nedostatkem je nutnost použít pro nastavení vzdálenosti páček nářadí, i když je nastavovací šroub na konci vroubkovaný, jen prsty jsem s ním otočit nedokázal. Takže abych to shrnul, ve zlatém provedení brzdy vypadají sice exkluzivně, účinkem ale přece jenom za špičkou trochu zaostávají. Odpružení využívá špičkové komponenty RockShox s opravdu velkorysým zdvihem kol 200 mm. Díky tomu dokáže pracovat v obrovském rozsahu, umí být příjemně měkoučké na menších nerovnostech a zároveň s nadhledem zvládá dopady ze skoků, kalup přes kořeny, po kamení, no prostě vše. Přední vidlice je vzduchová, zadní jednotka pružinová. Určitým omezením pružinového systému je složitější přizpůsobení dle hmotnosti jezdce, výhodou je ale vláčnější chod s jemnějším absorbováním drobných nerovností. Díky nastavitelné kompresi se dá do značné míry eliminovat pohupování při šlapání s odemčeným tlumičem. Jako nedostatek vidím nedokonalou ochranu spodní části tlumiče před blátem a nečistotami odletajícími od zadního kola. Na testovaném kole to bylo vyřešeno dodatečným blatníčkem. Přední dvoukorunková vzduchová vidlice už na pohled působí hodně pevným dojmem. Úpravou tlaku vzduchu se dá ve velmi širokém rozsahu přizpůsobit předpětí pro různé hmotnosti jezdce. Stejně tak jemné nastavení útlumu zvlášť pro kompresi i rebound dovoluje precizně naladit chování kola dle individuálních požadavků. Trubky vidlice jsou opatřeny pryžovými dorazy v místech, kde se při plném rejdu dotýkají z boku rámu. Úhel rejdu je pouze cirka 90 stupňů, to je na každou stranu lze otočit řídka jen asi o 45 stupňů. Není to samozřejmě moc a měl jsem z omezeného rejdu docela obavy. Ale nakonec žádný problém, v praxi to vadí pouze při manevrování na místě. Za jízdy a hlavně za jízdy, na kterou je DH200 určeno, již omezení rejdu vůbec nevnímáte. Důležitou součástí každého elektrokola je samozřejmě i akumulátor. Ve Fantiku DH200 je podobně jako u příbuzných modelů umístěný zhora ve výřezu široké přední rámové trubky. Dá se snadno vyjmout po vyšroubování jednoho imusového šroubu a můžeme ji tedy v případě potřeby nabíjet i skladovat mimo kolo. Nad baterií najdeme uvnitř rámu i malý prostor pro uložení například náhradní duše. Solidní kapacita 632 hodin je asi dobrým kompromisem mezi výdrží a hmotností. Nicméně vzhledem ke krátkým klikám jsem si více pomáhal motorem a proud mi tak z akumulátoru mizel trochu rychleji. Na závěr se můžeme podívat ještě na přehled hlavních komponent. Jen drobná poznámka k rámu. Rám je celý hliníkový, je to taky napsané, ale faktem je, že horní ramena zadní stavby jsou vyrobená z karbonu. Ostatní komponenty už jsme si popsali v testu. Takže bych to shrnul. Velkým plusem Fantiku DH200 je vynikající odpružení s velmi dlouhými zdvihy, výborná geometrie rámu, parádní jízdní vlastnosti, kvalitní brzdy i tichý výkonný motor, včetně baterie se slušnou kapacitou. Vše tvoří dobře sladěný celek zaměřený na sjezdy a jízdní projev kola je v takovém případě velmi přesvědčivý. Najdeme tam pár dílčích nedostatků, například ta ochrana zadního tlumiče před blátem, omezený rejd řízení, krátké kliky. Vše bych ale bral spíše jako vlastnosti poplatné sjezdovému zaměření kola. S trochu delšími klikami a měkčím sedlem dokážeme z kola vyrobit nádherný univerzál, který bude vhodný jak pro náročnou sportovní jízdu v těžkém terénu, tak na klidnou romantickou cykloturistiku krajinou a po horách.
Dávám tedy Fantiku DH200 palec nahoru a kdybych ho měl ve své garáži, určitě by se vystávalo každé ráno radostněji. Na závěr bych chtěl poděkovat za zhlédnutí videa a pokud byste chtěli znát více podrobností ke kolu, případně přečíst nebo vidět testy dalších elektrokol, navštivte naše stránky na www.elektrobajky.cz. Na stránkách najdete také cyklobazár, články zaměřené na techniku a prostor pro diskuze.